Začátkem prosince byl představen druhý díl hry Uncharted a tady už za chvilku uvidíme hlavního hrdinu Nathana Drakea, který se i tentokrát vydá za dobrodružstvím. Co přesně ho potká, Petře? Co přesně ho potká, to samozřejmě ještě nevíme do detailu, nicméně půjde po stopách Marka Pola. To neznamená, že bude hledat něco spojené s ním přímo, ale půjde postupně těma oblastma, kde se Marco Polo někdy v tom středověku pohyboval, když cestoval kolem světa, čili určitě to bude někde v Ázii, podívám se do Tibetu, tady to vypadá tak horsky, tady v tom traileru. No ale hlavní změny nejsou ani tak, kde bude, ale jak to bude dělat. Měl by být překopaný systém střelby, čili ta akční složka bude víc stealthy, než jako vloženě arkádová akce. Měl by být přepracovaný i pohyb, co se týče lezení, a hlavně by to mělo být všechno větší, hezčí a prostě zábavnější. Neméně zábavná bude určitě i tato hra. Nevím, jestli to hráči už poznávají, ale muzika za chvilku prozradí, že se jedná o Terminátora. Konkrétně o Terminátora Salvation. Petře, o čem bude? No, bude se tam dít něco podobného, co se bude dít ve stejnojmenném filmu. Páče to hra podle filmu. Já osobně teda nemám moc přehled o tom, nebo nemyslím si, že by bylo nějak detailně oznámeno, o čem ten film bude. A myslíš, že bude teda kopírovat přesně? Řekl bych, že příběhově ano, a co se týče hratelnosti, tak to snad každý vidí. Vypadá prostě to, rubačka. Vypadá to něco jako Gears of War, podobná střílečka, i vizuálně teda taková jako, že jo, ruiny, rozpadliště, něco podobného bych řekl, že to bude jako Gears of War. Akční řeš. No a tohle už není akční řeš. Tohle je Outrun, nedávno byl oznámen díl pro Xbox Live Arcade a PlayStation Network. Můžeme tedy očekávat nějaké novinky? Já myslím, že novinky tady od toho nikdo ani moc neočekává, že jo? Tady ta série má tak specifickou hratelnost a je to jedna z mála takových těch automatovek, který si myslím, že znají moc dobře i lidi tady u nás. Páč, jako viděl jsem to na spoustě jakých těch maringotkových automatů na poutích a všude možně. Bude to prostě klasika, že jo? Velký zatáčky, dlouhý tratě. Já jen dodám, že tam ještě bude pochopitelně multiplayer pro 6 lidí a různý multiplayerový módy. A tady si myslím, závodit bude taky. Ne, tak nebude. Je to Fight Night Round 4, pokračování boxového simulátoru na Xbox 360. Pokud vím, tentokrát tam bude i jedna velice významná postava boxu. Petře, jaká? Bude to Muhammad Ali? Bude to Mike Tyson. Aha. Přece. Mike Tyson, ukousávač uší, se právě pustí tady do Muhammada Aliho. Já myslím, že někdo ho chtěl zachránit z toho jeho propadu životního, tak prostě se rozhodli, jako uděláme hru, kam ho dáme a tím mu necháme vydělat pár peněz a zachráníme ho. Aby si mohl koupit další dávku. No, nebudeme to tady rozmazávat. Určitě se můžeme těšit na propracovaný souboj pomocí analogových páček, jako tomu bylo předtím. No a tohle je neméně brutální záležitost, Brutal Legend, to hraje Jack Black, pokud vím, a je to hudební hra? No, nebude to hudební hra v klasickém slova smyslu, hudební v tom, že ten námět je hudební, že jo, hlavní hrdina se pohybuje prostě ve fantasy světě, kde vládly metaloví bohové a teď nějak celý se to prostě, jak bych řekl, rozbilo a on to musí spravit a dosadit tam zpátky ty metaloví prostě bohy rockový. Bude tam vystupovat prosím si dubbingu pár takových jako známých docela postav rokového světa. Chápu, že to bude spíš asi legrace, že jo? Ale bude to s nadsázkou všechno legrace, no hlavní postavu je Jack Black, který teda nadabuje tu svoji postavu, propůjčili i jí samozřejmě i svoji podobu. A jinak nevíme přesně, co to bude, ale řekl bych, že to bude akční adventura ve stylu Psychonauts, jako něco podobného. Tak tady už zase musíme trochu zvážnit, protože Dante Alighieri sepsal svoji božskou komedii a jedna ta část bylo i peklo. A tahle hra, o čem bude? Je to simulátor pekla? Dantovo peklo? Všechno, co víme, že to bude zřejmě akční RPG, s tím, že bych mnohem větší vraskal na to slovko akční než RPG. Ale oni z toho můžou udělat víceméně cokoliv tady z téhle hry. Určitě si vemou námět prostě z té Dantovy předlože. Ta hra bude rozdělená, dejme tomu, na 9 kapitol. Každá bude inspirovaná tím dílem, ale rozhodně bych nečekal adaptaci toho díla. Spíš takovej ideovej prostě vícus, který by nemusel být špatný. Víme, kdy hra vyjde? Nevíme. Ještě nevíme. Tak si holk, budeme muset počkat, stejně jako si čekal Dante, než dopsal svoji knihu. Tak tady ještě se na závěr podíváme za dalším pekelníkem, tady God of War 3, nějaké novinky. Je trochu příznačný, že
tady tenhle trail na sebe hned po Dantovou peklu si myslím, že ty hry budou stejný v mnoha ohledech. Že námětem Dantovou peklu bylo částečně God of War, a co se týče té trojky God of War, žádný ukrutný změny bych nečekal. Prostě pěkná grafika, puzzly, akce, hezký lokace, toť vše.